Mdloba je krátkodobá ztráta vědomí způsobená dočasným nedokrvením mozku. Příčiny mdloby jsou různé. Nedostatek vzduchu v přelidněném prostoru, příliš horké a vlhké prostředí, únava, hlad, psychický šok nebo různá onemocnění. Mdlobu mohou předcházet varovné příznaky jako zívání, pocit závrati, zatmění před očima, nevolnost a bledost kůže v obličeji. V poloze na zádech postiženému uvolníme těsnící části oděvu a zajistíme dostatečný přívod vzduchu. Při náhlé mdlobě obvykle pozorujeme zrychlený a slabě hmatný puls, zrychlené povrchní dýchání a studenou kůži, která je pokryta lepkavým potem. Postiženého se snažíme probrat k vědomí a současně kontrolujeme, zda si pádem nezpůsobil nějaká poranění. Nad zdvižením a podložením dolních končetin napomůžeme lepšímu prokrvení mozku. K zotavení obvykle dochází velmi rychle. Postiženého uklidňujeme, vyzýváme jej, aby klidně a zhluboka dýchal, postupně jej posazujeme a můžeme mu dovolit napít se. Mdloba většinou nevyžaduje žádnou další zvláštní péči. Záchrannou službu voláme jen v případě, trpí-li postižený po návratu k vědomí jinými výraznými obtížemi.